Ahoj všichni, vítejte u nového videa, ve kterém od začátku až do konce budeme rozdávat lásku. Nejprve vylosuju vítěze giveaway o můj merch a potom budeme šířit lásku přímo do hry s tímto novým skinem, který jsem původně nechtěl kupovat teda, ale potom mi došlo, co je zač a změnil jsem na něj názor. On prostě není jen tak další růžovej kámoš od Cuddle Team Leadera, že jo, to jsem si myslel původně. Vidíte tu, krásnou kožešinku? To je prosím Cuddle Team Leader, tento týpek ji chladnokrevně zabil, udělal z ní kožich a z hlavy backblink. Dost šílený, co? Šílený já mám rád, jak víte. Takže jsem mu vymyslel backstory. Tenhle bláznivý vrahon, který utekl z blázince, si o sobě myslí, že je bůh lásky Armor. Wait a minute. Amor. A taky si myslí, že zbraně jsou jeho kouzelný luk, kterým všechny očaruje a budou zamilovaní. Takže nás po giveaway čeká i hromada lásky, kterou musíme hráčům rozdat. Dejte like na video, ať se dostane k co nejvíce lidem a hlavně k vítězům giveaway. Odebírejte můj YouTube kanál pro pravidelná videa, do kterých dávám spoustu lásky. A pokud mi chcete dát dárek na Valentína, můžete si hodit do shopu kód TOPMITRANDER. Děkuji všem za podporu. Jdeme na to! Už se těším, začínáme výherci hrníčku. Tak, chvilka napětí. A kdo to bude? Ježišmarja, ty máš ale divoký jméno, chlape. No, v každém případě Vixin GG. A napsal, máš ten nejlepší hrnek, děkuji ti, Vixene, děkuji ti. Vyhráváš ten nejlepší hrnek. A s tebou vylosujeme ještě jednoho vítěze hrnku, což bude... Bumbikos Private 72. Bumbikos zatočil hodně chytře a použil ve svém komentáři všechny tři soutěžní slova. Což proti pravidlům nebylo. Outsmartnul systém. Mikinu odbyt, aby jsem nosil do školy, triko by jsem používal na noc jako pyžamo, zrnku by jsem pil každé ráno kakao před online hodinami. Bumbikosy... Je to ten hrneček, takže já těch kakajíčko chutná a gratuluju vám, pánové. Teďka přichází na řadu výherci triček. A triko chce vyhrát robot TV. Dvoj TV, výborně. A ještě jednoho. Dominik Šebela. Rád bych se zasoutěžil o tvoje tričko, srdíčko. Dobrá zpráva, Dominiku, teda pro tebe, protože vyhráváš. A přichází na řadu velké finále. Za malý moment se teď dozvíme, kdo vyhraje mikiny. A je to Mr. 963 VIP 963. Hoši, ty vaše jména, to jo. Já mám roztáhnu mikinu, ale nemám prachy na novu, XD. Chlape, nevadí, nevadí, jistím tě. Už nebudeš muset chodit v roztrhané mikči. Gratuluju, mistře VIP 963, 963. Tak to mám radost, člověče, to mám fakt radost, že vyhrál někdo, kdo chodí v roztrhané mikči. To je super. A kdo bude náš další vítěz mikiny? Honza Klein. Líbí se mi mikina. Jednoduše a prostě. Ale fungovalo to, Honzo. Tak ti taky gratuluju k vítězství a jo, užij si mikču. Výherce už máme vybrané, ještě jednou gratuluju, pánové, a co nejdřív se mi ozvěte. Všem jsem vám dal na koment srdíčko a budu ho hlídat a čekat na vaši odpověď, abych vám mohl dárky co nejdříve poslat. Vám ostatním děkuju za účast a nebuďte smutní, že jste nevyhráli, protože tohle letos 100% nebyl poslední giveaway. Tak jo lidičky, jsme ve hře a dneska tady budeme rozdávat lásku s tímhle pomateným Amorem, který si myslí, že na všechny tři líší pil lásky, ale ve skutečnosti je vraždí, no. Radši se mě neptejte, do tyhle příběhy vymýšlí. Já. Hnedka Scar takhle ze startu, jdeme rozdat nějakou lásku, jedna láska pro tamhle toho týpka. A další tři lásky pro něj. Ten jestli se dneska nikoho nenajde, tak jakoby fakt už nevím, co bych měl pro něj udělat. Schováme se za tímhle keřem jako správný Amor. A rozdáme lásku tamhle tomu týpkovi. Jeden láskový šíp, nic moc, nic moc. Ještě víc lásky pro tebe! Od dalšího člověka, bez své životní lásky méně, tohle je tak dobrý pocit dělat. Co vás baví v životě, lidičky, opravdu doporučuju. Není na to střílet po lidech zamilované šípy, aby si našli svou životní lásku. Není lepší pocit. Tamhle ta holka potřebovala už svoji novou polovičku. Stejně tak tenhle týpek v kombíku, úžasný, dneska dost dobrá práce odvedena. Dneska fakt šichtateho za všechny prachy. Vypadá to, že celý Lazy Lake už je zamilovaný. Oh, není. Tohle slečna si ještě svoji lásku najde. Necháme ji tak. Necháme ji tady, schováme ji. Ať má šance taky si najít svou lásku. Láska pro tebe, Auru! Neboj, nikdo nebude ochuzen. 2 hours later. A vyhráli jsme, GG.
Ale je tady novej. Nová, oni se množí, kámo, to je další aura. Ona se rozmnožila. A taky má tu tlustou brokovnicu. Ne, kam oni nekončí! Tady je další! Ah! Ne! Já neměl ani vteřinu na to rozdat tomuhle typku lásku. Jaké zklamání, žádný farmář tady není, aby mě zastavil před kradením úrody. Doufal jsem, že s ním budu moc vyjednávat, že třeba za dávku lásky mi prodá nějaké zelí, ale asi tu jsem úplně sám. Nevíš o nikom, kdo by chtěl lásku? Ah, víš? Přesně víme, kdo chce lásku. Ani jde tady poblíž. No tak, neschovávej se, nebraň se tomu. Každý se musí jednou zamilovat. I ty. Squash XVX. To je squash. Ah! Dostali jsme se do prekérní situace. Jsme v obklíčení. Tak, náš obklíčitel eliminován. A dívejte, co nám z něho padlo. On se zamiloval a my jsme dostali jeho zlatou taktikálku. Není to nádhera? Skvoší! Nebraň se lásce přece! Nemůžeš se bránit lásce na věky. Konečně to pochopil, konečně to pochopil! O bože, je to šílenec! Další člověk zasažený šípem lásky. Další člověk zasažený šípem lásky. Ale já se potřebuji dát tady tuhle padinku. A hnedka se o vás postarám. Nebojte se. Tohle je jenom začátek. Ne! To byla moje láska! Perníkový mužíku! Sakra. Aha, to jsou henchmeni, sakra. Tak to je v háji. Jsou na mě, jsou to henchmeni. Kamo, co to je za zvuky prostě tohle? Ta hra je tak rozbitá někdy. Nebojte se, zdržel jsem se trošku, ale Amor už jde. Ale no tak. No je posledního člověka, kterému můžeme dát lásku. A už ne, už se odhalila, výborně. Byla tam, kde jsem si myslel. Je to velká stavitelka, musíme si dávat pozor. O ne, ne, ona nezemřela na můj šíp lásky, ona spadla. To znamená, že nikdy nebude zamilovaná. No nic, ale i tak jsme rozdali dneska docela dost lásky, bych řekl. Pokud jste fandové lásky, tak určitě dejte like. A já se na vás budu těšit u příštího videa. Jo a ještě jednou gratuluju všem vítězům. Giveaway, let's go.